Slavia je náš svět. Chceme být přitom. Uprostřed dění. Chceme být její součástí. Mít všechny informace z klubu a kabiny jako první. Dostávat notifikace o všem důležitém. Mít permanentku v mobilu. Možnost odhlásit své místo nebo koupit lístek na pár kliknutí. Poslouchat Rádio Slavia. Sledovat Slavia TV. Ze svého mobilu. Stahuj aplikaci Slavia na Google Play nebo App Store. A měj Slavii na dosah.